kde jsi? Ty rudohlavý ďáble! Ja. Nazdar, ty napomádovaný snobe! Jen počkej, až tě dostanu! Darčisi, mám pro tebe dvě slůvka. Já mňau. Stůj, mizero! Ne, tohle nepůjde. Požadoval jsem výslovně masérku kočku. Sundejte to někdo ze mě! Tady, moulo. Jo, tebe myslím. Ahoj. Frzavá, pitomá, zaprešená, popelichaná, pokorá! Lorde, co to? Co je vám? Bylo mi krapet zima. Cože? Napadlo mě, že se tím trošku zahalím. Tam! Co tam? Tam, hle, v pokoji byste si mohla dát lahodný, chladný nápoj, který by vás v tomhle parném počasí osvěžil. Počkejte tu. Hnusná kočka! Ze mě nikdo šaška dělat nebude. Skvěle, generále. Díky. Poslouží jako šikovná nohožka. Připravte si foťák. Se sem tím zaplešená potvoro! Jemine. Halo, ty.